Zdar všichni, já vás vítám u dalšího videa a dneska, jak vidíte, tady mám zase unboxing, tak jdeme na to. Jako první tady mám takovýhle přívěsek, potom tady máme, co to je? Guanlong, já jsem si objednal Guanlong. No tak to nevím, když tak tady uvidíte potom někde na obrazovce napsaný, jestli jsem se fakt objednal, zapomněl jsem to, anebo možná jo, já fakt nevím. I když možná jo, to jsem chtěl nějak na modifikaci. To je jedno. Další tady to je Fangsin, nevím, divná kostka. A potom ještě toto. To je Rubik's Speed Cube. A tady Floppy Cube. Potom v tom balíčku bylo ještě něco, ale to tady nebudu ukazovat, prostě nechci, to je jedno, neřešte. Takže první se podívám třeba na tohle. Doufám, že to bude měnit tvar. Je to docela zajímavá věc. Lehká na skládání. Jo, takhle se to otáčí. A ne, tak tahle nemění tvar, to je mrtka. Nebo jo? Ale jo, mění to. Jo, je to dobrý. Takhle to jenom zascramblím. Je to zajímavý, lehký a sranda. Další, podívám na tenhle přívěšek. A si dám na tašku nebo něco takového. Mají tam různé velikosti, ale já jsem si koupil ten nejmenší, abych neměl že nějaký mega velký. A jak vidíte, je to prostě normální rychlokostka zmenšená, není to žádná sračka. Já mám totiž ještě jiný přívěsky a ty prostě nejdu skoro natáčet, to je jedno. No, vidíte, corner cutting to dává i tady 45 stupňů. A líbí se mi na tom, že tady to je takhle na takovou klipsku a můžete to odháknout. Tak s tím zkusím schválně nějaký challenge, jestli s tím dám sub 20, i když, nevím, dělá se finger tricky, že jo, nejsou tak lehký na tom, jak je tam malá kostka. No, teďka jdeme třeba na Guanlong. No, co bych vám řekl o Guanlongu? No, jestli si ho chcete koupit, tak se ho nekupujte. Protože, jakože není to špatná kostka úplně, ale teďka už jsou lepší budget kostky. Podle mě nejlepší je MF3 RS V2. Takže tím nechci tuhle kostku nějak schazovat, ale jsou i lepší. Na druhou stranu asi jsou dražší než tohle, takže tohle je dobrý na nějakou modifikaci nebo něco takového. Já už mám nějaký, pár jsem jich už kupoval. Další se jdeme podívat na Fangsin. To ani není to anglicky, Magic, nevím, jak se to jmenuje. Ale dám odkaz do popisku videa, kdybyste si to chtěli koupit. Připadalo mi to jako zajímavá kostka, tak jsem si to objednal. Nevím, jestli je to modifikace trojky nebo do čeho. První tahy. Natáčí se to docela v pohodě. Jak vidíte, tady to má docela velký ty díry, takže by to mohlo dělat nějaký corner cutting. Nebo chápete, že se to nebude lokovat tolik. Schválně zkusím. Nevím, jako co to je, ale zamíchám to, abyste viděli, jak to vypadá zascramblený. Počkejte vteřinku. No, tady takhle. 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 No. Takhle. Možná udělám návod, i když nevím, jestli to bude potřeba.
A taky nevím, jestli to vůbec složím, ale předpokládám, že jo. Líbí se mi na tom, že to může měnit tvar. Akorát, že si to vždycky musíte slajnovat, protože to dost ujíždí pod rukama. No, to je jedno. Teďka poslední, asi největší atrakce tady, nebo nevím. Je to Rubik's Speed Cube. A mám pocit, že když jsem si to objednával, že tam psali, jako, že je to ta limitovaná edice, kde má být to logo z Paříže, z mistrovství světa, ale není, tak to je trochu škoda. Mimochodem Rubik mě docela naštval, že žaluje Cubicle, takže si ho nekupujte a nepodporujte je. Já jsem si to kupoval ještě, když nebyli tak zlí, ale teďka jsou zlí, takže doufám, že zkrachujou. Tahle kostka je docela rychlá. Je to, myslím, že jakoby Gans 356, jenom nemá ty samlepky a má tady takový plastový povrch. Točí se dost dobře. Já už jsem si ji totiž někdy zkoušel, proto jsem si ji koupil. Na to, že vypadá tak jako nějaká horší kostka, že prostě je taková hodně hranatá a tak je dost dobrá. Vidíte, že reverse corner cutting má čáru k čáře jako ostatní kostky. A baví mě ten její feeling. Možná udělám nějakou recenzi na něco, ale na tohle fakt ne. Na to taky ne, na to taky ne. A na to taky ne. Takže možná na tohle. Tohle je teda už všechno, je to docela dlouhý video, tak já se s váma loučím. Doufám, že se vám to video líbilo, samozřejmě budu moc rád, když přihlásíte odběr k tomuto kanálu. Když tak dejte like. A to je asi všechno, fakt, tak už se mějte. Čau.